Tak dneska ten zápas nám už ráno začal trošku trable, protože nám vypadli dva hráči ze sestavy, Petr Kratochvíla, David Dolníček, takže tam začaly naše trošku trable. Přijeli jsme semka a tady během první třetiny nám vypadli další dva hráči, Vodný a Vase Bauer. Takže říkám, no, my jsme přijeli s tím, že budeme tady chtít hrát aktivní hokej, chtěli jsme, že co nejdíl nulu, ale bohužel to taky vzalo naše trhnu, hned v první minutě jsme dostali gól, pochyby ve středním pásmu, kdy jsme se blbě vrátili a inkasovali jsme vlastně na 1-0. No, takže pak jsme museli trošku tu hru pozměnit, protože jsme hráli na 3-5, tak jsme se trošku malinko zatáhli, ale soupeř byl lepší, měl víceméně zápas pod kontrolou, ale já musím přiznat klukům, že se snažili, bojovali a z naší strany si myslím, druhá třetina byla asi taková nejlepší, co tady odehráli, tam jsme chvilku měli i trošku jsme si vytvořili tlak, měli jsme nějaké šance, dali jsme i góla v přesilovce, takže ta druhá třetina z naší strany byla lepší a třetí třetinu to už, pak jsme dostali ty dva rychlé góly, tak už ten zápas víceméně jenom dohrával. Tak my jsme Třebíči dvakrát prohráli u nich doma, my jsme si hrozně přáli prostě dneska získat 3 body dobrým výkonem. Víme, že Třebíč má výborný mužstvo, hrajou aktivně, hrajou fyzicky jako i náročný hokej. To se potvrdilo dneska, myslím, že to byl dobrý zápas a my jsme samozřejmě měli, jak říká kolega, jsme měli štěstí v tom, že jsme dali ty první dva góly, s tím se to mužstvo trošku uklidnilo, ale pak ta hra byla nahoru dolů. Souhlasím i s tou druhou třetinou, tam kdyby soupeř nám dal víc gólů, tak ten zápas byl ještě vyrovnanější, než byl. We'll be right back.